Takže máme tady další den a dneska mířím do Užguly. Maršrutka údajně 20 tam, 20 zpátky, ale Bůh ví, jak to je s tou maršrutkou. Takže teď jdu na minibus, který by měl být 35 round trip. Takže dokonce ušetřím 5 lary, což je 40 korun, což je jedno pivo. Hej, cink, cink. A teď musím ale najít. Je musím najít. Takže zatím. Teď si uděláme foto. Tak já udělám video. Ale popravdě nevím, jako no, tak včera byly hezčí výhledy, si myslím. Najdou se i tací, kteří tohle jdou pěšky. Je to 60 km, údajně 4denní trek a na cestě je tolik guesthouseů, že nepotřebujete vlastní stan. No a po necelých 2 hodinách hrbolatý cesty jsme dorazili do Užguly. Tak opět nám bylo zastaveno, aby jsme se to tady mohli vyfotit. Jinak tohle to není úplně místní maršrut, nebo loká vládní maršrutka. Jo. Je to soukromá maršrutka za 35 lary round trip. Seženete to v centru. Cesta je poměrně hrbolatá, ale prima. To je to asi nějak všechno. Jestli to za to stojí, to uvidíte sami až na konci dnešního dne. Teď se nejspíš sluší a patří říct, že Užguly je skupina 4 vesnic na úpatí nejvyšší gruzínské hory Šchary. Jedná se o nejvýše postavené vesnice v Evropě. Takže zpátky na místě činu, holky už mě opustily, zítra v 8 ráno prčej do Tbilisi a já jdu teďka zkusit hospodu, dám si nějakou večeři, nějaký pivko a budu dneska brzo zalehnout, ještě mě možná čeká nějaká práce, minimálně bych mohl nastříhat další video a no, teď se těším na pivo. Jinak tohle je náměstí tady hlavní, asi, co jsem pochopil. Tohle to bude určitě nový barák. A tamhle, vedle toho, tak jsou hospody. A ta první, to Café Sety, to na hovno obsluha, ale jinak to tam Wi-Fi dobrý. Co se jídla týká, pivo, no tak prostě lokální zečka, no. A tamhle, to vypadá, že mají i míst. No, to vidíme. Každopádně tam mají vždycky plno a evidentně to bude hospoda s námi. Ještě přinese maso. Tak jsem se dočkal i toho barbecue. Se na to. Koukám, že už jsem pak nenatáčel, takže to řeknu teď konc. Napište mi do komentáře, jak se vám to video líbilo. Udělá mi to velkou radost. I pokud se vám nelíbilo, tak budu rád, když dáte vědět, co mám změnit. Já jsem teď už o 2000 km dál, vy můžete do komentářů hádat, kde tak asi jsem. Vy, co sledujete Instagram, jste diskvalifikovaný. To je všechno. Nezapomeňte dát odběr. 80% z vás nemá odběr. A to mě strašně mrzí a trápí a drásá mi to srdce. Takže dejte odběr, napište mi ten komentář, jak se vám video líbilo a kde si myslíte, že jsem. No a nazdar bazar.